dělení dvěma, strana 8, cvičení dvě, přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu A. Eda má osm švestek a rád by je rozdělil do dvou košíků. Kolik švestek bude v každém košíku? Jdeme doplnit zápis. Počet švestek. Zjistím slovní úloze 8, zapíši a podívám se tady, jestli tady mám... ano, mám tady 8 švestek připravených. Počet košíků. Chtěl by to rozdělit do dvou košíků. Dva, š... Dva košíky, jeden, druhý. No a nyní si to znázorníme opravdovým dělením. Jedna koš... švestka do jednoho košíku, druhá do druhého. Jedna, druhá. Jedna, druhá, jedna sem, druhá sem. Takže jsme spravedlivě rozdělili švestky do dvou košíků, tak, aby v obou košících bylo stejně. No a teď bychom to měli nějak vypočítat. Měli jsme osm švestek, ty jsme rozdělili do dvou košíků. No a v každém košíku jsou. 4 švestky. 8 děleno dvěmi rovná se 4. Otázka, kolik švestek bude v každém košíku. V každém košíku budou čtyři švestky. V, to je předložka, zvlášť v každém, každém, každém košíku, ko, Šeměká souhláska, koší, ku, košíku, budou, bu, dou, čtyři, ano, vypočítali jsme to, co švestky, š, v, s, t, -ky. k, tvrdá souhláska, tvrdé i, svestky, š švestky a konec věty. Tečka. Máme všechno znázorněno? Ano, vypočítáno, ano. Odpověď. V každém košíku budou čtyři švestky. Výborně. Slovní úloha hotová. Teď čeká na vás.